Když nás přijeli Angličani do RAF, tak jsme byli poslani do jejich škol a přecvičili nás na jejich stíhačky, to znamená Hurricanea a Spitfirea. Ty Němci se nechtěli a nechtěli vzdát. Hlásili, že tam je jeden letoun, tak jsme ho pronásledovali, chytili jsme ho u Ipswiche, už jsme ho zahnali, tlačili jsme ho dolů, už byl hodně nízko, takže velitel zařval střílet od dola nahoru, aby jsme neschýlili dolů, protože tam byli lidi, ty na nás koukali a viděli, jak to tam ho ženeme. Tak jsme ho tam sestřelili, zamával letounem, to znamená se vdávám, my jsme mu zapálili motor, potom i druhý. A on přistál u města Ipswich, byli zajatý, ovšem ten boj skončil pyrovým vítězstvím naším, protože jsme už neměli benzín. My jsme na sváteční cestu nemohli doletět do našeho letiště. Tak jsem rychle vytáhl podvozek a riskoval jsem přistání. Ovšem zjistil se, že přede mnou je Hejno Krav. Tak já jsem do toho Hejna Kravu přistál. Naštěstí ty krávy byly nějak inteligentní, nebo kýho čerta. Prostě uhnuli mě a já jsem letom zachránil a sebe taky.